u nás ve Strakově neměli žádný s námi, s Čechama, neměli žádný prostě špatné vztahy. Ale bydlela tam polská rodina a manželka prostě toho Poláka měla tam takovou prodejnu. Oni tam přišli, aby jim taky něco tohle, ona mě to dala. A oni potom přivázali na stůl, uřízli jim nos a oči vybydloubili a odřízli prsa. A tady žaludek rozřízli a její manžel a mladší syn se na to dívali. Ten starší, ten byl ve vedlejší místnosti a ta byla zadělaná. Oni nevěděli, že tam je nějaký dveře a že tam je místnost a že tam on je. No a pak, když ji prostě takhle povraždili, tak toho manžela a syna vyhnali ven a tam je zastřelili taky a pak sedli na vůz a jeli pryč. No a já jsem právě s otcem se tam šel podívat, co se tam dělo, tak jsme tam viděli tuhle paní, jo.